Modřanský cukrovar hrál důležitou roli v životě Modřan více než 140 let. Po jeho uzavření a demolici po roce 2000 se z pozemku stal znehodnocený brownfield. Několikrát pak změnil majitele, než ho v roce 2015 koupila společnost Skanska. Ta upustila od záměru původního vlastníka vybudovat zde obchodní centrum a začala plánovat moderní rezidenční čtvrť. Když jsem poprvé přišel na pozemek, měl jsem z něj výborný pocit. A ten byl daný nejenom tím, že pozemek leží u vody, u řeky Vltavy, soutok s Berounkou, je tam brownfield po původním cukrovaru, který nám umožňoval zachovat historické prvky a umožňovalo nám to vlastně vytvořit úplně novou čtvrť a vrátit tomu místu život. Vzhledem k významu pozemku pro celou lokalitu přistoupila Skanska k procesu plánování projektu formou veřejné participace, tedy aktivní spolupráce s místními institucemi a veřejností. Výsledkem procesu veřejné participace a našeho plánování je kvalitní projekt, který v sobě zahrnuje podněty veřejnosti, města, městské části a to je ten velký rozdíl oproti tomu standardnímu plánování. Pokud ty podněty nemáte, tak nevíte a jste odkázaní na to, že vám hlas lidu prezentuje někdo jiný. Ale tadyhle my jsme si poctivě odšlapali 2 roky jednání s veřejností na několika setkáních a tam vlastně jsme se dozvěděli, co ty lidi opravdu chtějí, co opravdu nechtějí. A velmi přesně jsme měli zaznamenáno to, co vlastně lidi očekávají, jaké mají obavy z toho, že tam něco vznikne, co ale by na druhou stranu uvítali, kdyby tam vzniklo, kdyby to možné bylo. Takže to je ta příležitost, kterou když využijí, tak tam pro ně můžou vzniknout funkce, které by jinak museli hledat v dojížďkové vzdálenosti, nebo by tam nebyly vůbec. Podněty, které vzešly z veřejné participace, byly začleněny do zadání pro architektonickou soutěž, jejímž vítězem se stal návrh studia Chybík Kryštof. Veřejná participace pro architekta znamená mít proti sobě reálného klienta. Znamená mluvit s veřejností, budoucím uživatelem těch prostorů a je to pro nás daleko přirozenější, než kdyby jsme to navrhovali sami pro sebe. Příprava nového projektu v Praze často znamená několikaletý proces projektování a schvalování. V Modřanech se Skanska rozhodla tento čas nepromarnit a pozemek nabídla k dočasnému využití místním spolkům, kterým pro jejich aktivity chybělo to správné místo. V létě 2018 tak vznikl Cukrkandl, otevřený prostor s komunitními záhony, hřištěm pro modřanské vodáky i cyklokavárnou Rowbike. Za ty 3 roky, co jsme tady, tak to tady žije čím dál tím víc, bych řekla. Místní lidi se sem naučili chodit. Děláme tady spoustu akcí, které jsou určené hlavně pro děti. Pro dospělí se snažíme dělat hodně hudební produkce a snažíme se, aby Cukrkandl co nejvíc žil. S rodinou pocházíme z Modřan, já jsem se tady narodila a s manželem jsme si tady koupili byt, protože Modřany máme rádi a sem do Cukrkandlu chodíme 2x, 3x týdně, je to tady fajn, prostě je to super vyžití pro děti a my tady trávíme i čas s kamarády, takže máme to tady rádi. Na břehu Vltavy teď vzniká nové centrum této části Modřan. Kromě bydlení tu vyroste živé náměstí s obchody a zcela jedinečný veřejný prostor zaměřený na přírodu, vodu a komunitní život, který tu započal už díky Cukrkandlu. Nový modřanský cukrovar tak naplňuje nejen potřeby svých obyvatel, ale i starousedlíků a městské části. Participace z hlediska pohledu městské části má velké výhody v tom, že v podstatě může vtáhnout do hry svoje nápady, připomínky a určitě bych to doporučil i ostatním městským částem, protože je to výhoda. Je to výhoda toho, že se seznámíte s tím projektem, můžete se s ním zžít, reagovat na něj a samozřejmě i informovat občany, co se v jejich okolí bude dít. Ve Skanska víme, že bydlení nejsou jen 4 zdi nového bytu. Je to také důležitý prostor mezi nově vznikajícími budovami a ten získává díky veřejné participaci ještě lepší formu. Také proto by spolupráce s občany měla být pevnou součástí našich dalších projektů. Tak
Tak dobrý večer, vítám vás v Centru architektury městského plánování, vítám vás v kempu a vítám vás na akci Praha zítra Modřanský cukrovar. Praha zítra předznamenává to, že ten projekt nějakým způsobem ukazuje budoucnost Prahy. My jsme při otevření kempu otevřeli kemp první výstavou Praha zítra. Ta se opakovala ještě několikrát a věnovala se projektům, které nějakým způsobem Prahu mění. Ať už výrazně, když se to týká projektů veřejných budov, infrastruktury, náměstí, veřejného prostoru, nebo dá se říct drobně, ale důležitě, a to se týká právě bytové výstavby, školních budov a tak dále. Vzniknul i web, kde najdete desítky projektů, které se za tu dobu nějakým způsobem posunuly. Buď už tam najdete vizualizaci, nebo zjistíte, že jsou ty projekty realizované. Modřanský cukrovar je jeden z prvních projektů, který vůbec se v té databázi objevil. My vlastně sledujeme ten jeho vývoj celou dobu, všechny ty fáze, o kterých jste teďka slyšeli mluvit účastníky toho projektu, zástupce. My se tady s nimi dneska setkáme. Budete moct potom pokládat i dotazy. Můžete je pokládat na slido.com pod heslem Kempuj online. Dostanete se do aplikace, ve které je možné pokládat dotazy, které já tady potom vidím a můžu se účastníků panelové diskuze potom ptát na to, co vás zajímá. To platí i pro vás, pokud nás sledujete na dálku skrze Facebook nebo Vimeo, můžete se taky ptát. Vy tady v sále máte výhodu, že můžete zvednout ruku, dostanete mikrofon a můžete se zeptat přímo tady naživo. Takže děkuji moc za to, že jste dneska přišli a rád bych pozval starostu městské části Praha 12 Vojtěcha Kose, aby nám na úvod něco řekl o Modřanském cukrovaru. Dobrý den, pane starosto. Dobrý večer. Tak dobrý večer, já moc děkuji za pozvání na tuto akci a chtěl bych poděkovat na úvod určitě Skansce. A Skansce za to, jaký přístup vlastně k té lokalitě, k tomu projektu zvolila. Vždycky ta jakákoliv výstavba pro městskou část nebo pro její obyvatele znamená určitý zásah, změny, nejistotu, dost často to naráží na odpor obyvatel a z našeho pohledu je důležité s tou veřejností komunikovat. A já jsem moc rád, že Skansce se to podařilo. Ten proces byl samozřejmě dlouhý, možná někdy trnitý, protože nejdřív sklízíte ty negativní emoce, Ježíš, zase se bude stavět, zase tady budou jeřáby, beton a tak dále. Ale jak my to vnímáme jako městská část, že v průběhu těch měsíců, kdy s těmi lidmi mluvíte, tak mají možnost se seznámit s projektem, mají možnost k němu dávat nějaké připomínky a vlastně spolu utvářet to město. A to je z našeho pohledu velice důležité. Takže děkujeme za tu participaci. My doufáme, jakožto samospráva, že podobný přístup zvolí i další investoři, že tak to bude vypadat, takhle by to mělo podle našeho názoru být a tomu projektu nelze popřát než jenom úspěch, už se konec konců staví. Já se nesmírně těším, až se ta lokalita tam promění, protože ten brownfield nevypadal moc vábně, i když třeba Roubíčkovi to tam oživili, ale samozřejmě se těšíme na to náměstí, kavárničky, restaurace, co tam bude, nové obyvatele a doufám, že se to všechno povede. Takže ještě jednou děkuji Skansce, určitě vám popřeju hezký večer a těším se na ty prezentace a mějte se pěkně. Děkuji. Tak já panu starostovi moc děkuju za to, že si na nás našel čas a teď bych sem rád pozval pana Petra Duštu, projektového manažera za Skanska Residential. Dobrý den, pane Dušto, vítám vás. Dobrý den, dobrý večer všem. Tak já moc krát děkuji za pozvání do tohoto speciálního krásného prostoru a hrozně bych poděkoval městské části Praha 12 prostřednictvím současného starosty, který tady promluvil hrozně pěkně a nám, teďka nemluvím jenom za sebe, ale nám celému týmu, který na tom pracujeme, to vlastně dělá radost, když tohleto slyšíme, protože ta cesta na tom začátku opravdu nebyla jednoduchá, oni to nebyli... Protože ono to nebylo jednoduché, nebyly to měsíce, ten vývoj nám trval podstatně déle. Tady jste viděli 4minutový film, ale ono to je 6 let práce. A já už se nebudu opakovat to, jak vlastně ten projekt vznikal jako takový, protože to uslyšíte potom od architektů, ale my na ten
náš přístup, který jsme zvolili poměrně holistický v tom plánování toho území jako takového, tak jsme navázali i následně potom, když jsme ty jednotlivé objekty plánovali, dál už potom s architekty a příslušnými projektanty a zaměřili jsme se na oblasti, jako je voda, recyklace, energie, zeleň, ekomobilitu a komunitu. To jsou takový hlavní pilíře, s kterými bych vás teďka narychlo seznámil, jak jsme k nim přistoupili. Velké téma pro nás a obecně, kromě těch energií a dalších věcí, které jsem zmínil před chvilkou, je voda. A v tomto projektu pracujeme s několika typy řešení. Jedna věc je, že hodně řešíme vodu dešťovou. Pracujeme vlastně tak, že máme 3 stupně využití vody dešťové, zachytáváme je na zelených střechách, kde vlastně kompletně celý projekt jsme ozeleněni zelenými střechami. Tam je první stupeň retence, druhý stupeň retence potom začíná v akumulačních nádržích, který zpětně využíváme pro zalévání ať už předzahrádek nebo i veřejné zeleně. A potom až následně, když by voda nebyla možné ji využít, tak odtéká do recipientu do Vltavy. My jsme v podstatě na tomhle projektu jsme zrušili dešťovou kanalizaci a všechno se snažíme využít zpátky do území. To byla voda dešťová a další velice důležitá součást vlastně těch domů bude, že využíváme i vodu šedou, a to znamená, že vodu z koupelen vememe, předčistíme a zpátky ji používáme pro splachování. A tady, když vidíte za sebou, nebo za mnou, za sebou ne, ale tak vidíte ten standardní koláč, který říká něco o potřebě pitné vody v domácnostech a my vlastně 50% z té potřeby jsme schopni ušetřit, a to několika způsoby. Recyklace šedé vody je jedna věc, to znamená zhruba 25 až 30% ušetříme tou recyklací vody jako takové a zbytek potom, že používáme úsporné armatury. Trošku diskutabilní řešení jsou třeba menší vany, ale protože se tam vejde méně vody, někdo to neúplně vítá, nicméně je to opět jeden z přístupů, kde se ta voda dá ušetřit. A co se týká například té vody šedé, tak už je to, nebo bude to už 4. projekt, který v Praze a v České republice my jako Skanska Residential spouštíme. A jenom pro vaši představu, tak na projektu, který máme na Praze 5 v běhu, je 3 roky, nebo něco více než 3 roky, má 167 bytových jednotek a v současné době máme ušetřeno víc než 10 milionů litrů pitné vody, což zase pro představu, kdo zná podolský bazén v Praze, tak jsou to 3 podolské bazény vody. Jenom za 3 roky fungování tohoto objektu. Takže voda velké téma řešíme a jenom taková perlička nakonec, co se týká té recyklované vody. Tady chceme vyzkoušet kromě šedé vody do záchodu, tak i na praní do praček. Tak sám jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak další velké téma je recyklace už jenom proto, že vlastně jsme na brownfieldu jako takovém, tak se snažíme využít všechno, co tam najdeme, abychom neodváželi na skládku, ale využili v místě, takže veškeré konstrukce, které vybouráme, tak nám jdou zpátky do zásypu, nemusíme tím pádem zatěžovat skládky, dopravu a všechno, co s tím souvisí. A na konstrukce, z kterých vlastně ty budovy budou stát, používáme takzvaný rebeton, což je recyklovaný beton, kde používáme plně recyklované místo kameňů a plně recyklovaný materiál, což buď jsou cihly, anebo beton. Jedná se zhruba až o 20% konstrukcí, které jsme schopni touto metodou nahradit, takže nemusíme někde bourat nebo dolovat kopec, ale používáme věci, které už jednou stály, tak recyklujeme do těchto materiálů. Tady vlastně vidíte, co jsme všechno na stavbě nalezli a následný osud těchto konstrukcí je, že zase skončí v tom místě rozdrcené na potřebný materiál. Zelené střechy jsem zmínil, k tomu už se vracet nebudu a jenom pro toho, koho zajímá, tak tam bude zhruba 14 000 metrů čtverečních těch zelených střech, což je vlastně plocha parku. Drobnosti, kterými vlastně tato řešení doplňujeme, biodiverzita, takže jsou to ptačí budky, speciální budky pro rorýsy, ještěrkoviště, broukoviště. Vypadá to jako drobnosti, ale stačí na to pár pohozených kmenů
a určitě to pomáhá tomu biotopu, který tam buď je v okolí, anebo tam kdysi byl, tak se tam může zase vrátit. Co se týká energie, v dnešní době obrovské téma, tak ty naše budovy v podstatě jsou vymyšleny tak, aby těch energií spotřebovaly co nejméně, a to už, ať už se bavíme o obálce budovy, která je velmi dobře zateplená, používáme dvojskla nebo trojskla s velmi dobrým součinitelem prostupu tepla, hodně izolace na střeše, takže jsme schopní mít objekty, které jsou o 30% lepší, než je standardní budova nebo referenční budova. Používáme rekuperaci tepla už běžně a na střechách máme buď fototermické a současně i fotovoltaické panely. Fototermiku používáme na předehřev vody a fototermiku pouštíme potom do společné spotřeby. Ať už podle nové legislativy nebo i podle vlastně našeho vlastního zadání připravujeme se i na dobu elektromobility a stání, která v těch budovách máme, tak budou být přípravy pro možné využití na elektromobilitu. Hodně toho zaznělo už v tom úvodním videu, ale ještě bych jenom zmínil právě ten cukrkandl, kde se nám, si myslím, za obrovského přispění místních podařilo vytvořit bezvadné místo, kde se lidi scházejí, mají šanci si tam popovídat, navázat na tu participaci, kterou jsme měli. My jsme tím pádem jsme schopni se dozvědět třeba i další podněty, co by tam ještě lidi chtěli. A v tom videu to úplně nepadlo, ale například v našem projektu je loděnice, kterou bychom v životě nemohli vymyslet, protože ani naši architekti teda myslím, protože by je to nenapadlo, ale přišla skupina vodáků, kteří vlastně byli od začátku v tom participačním procesu a přišli jsme na to, že vlastně jim potřebný prostor pro výuku mládeže chybí, takže jsme pak po dohodě s Prahou 12 přistoupili k tomu, že jsme loděnici na pozemek umístili a máme dohodu s Prahou 12, že jim pozemek potom převedeme, včetně investorských práv, a ta loděnice by tam jednou měla stát. To už jsem se asi dostal ke konci, takže děkuji a já předám slovo architektům, kteří vám řeknou, jak vlastně to plánovali od toho začátku. Děkuji. Tak, děkuji mnohokrát. Vítám tady pány ze studia Chybí Krištof Architects and Urban Designers. A představí nám projekt Michal Krištof a Ondřej Mundl. Dobrý den, pánové. Zdravím, dobrý večer. Dobre stojíme, správne? Asi jo. Dovolte teda, aby sme vám predstavili trošku niečo z konceptu návrhu, ktorý sme vlastne vyhrali výzvanú architektonickú súťaž v roku 2016, tuším, že no, to tak bolo. Takže naozaj trvá to nejakú dobu. Veľmi na začiatok sme tam dali pár nejakých vecí, kto sme, čo sme. Sme architektonický ateliér, ktorý tu funguje 12-13 rokov v Českej republike. Máme za sebou Expo Pavilon v Miláne, Valtrovku tu v Prahe, ktorá bola takou priamou referenciou na to, aby nás vôbec Skanska brala ako relevantných partnerov do súťaže na takúto veľkú akciu. Mendlovo námestie v Brne, ktoré sa práve dokončuje, realizuje. Manifesto 1 a 2 u Andelu, alebo Lesy Českej republiky, sídlo Lesov Českej republiky, ktoré bolo, myslím, že tiež pre nás dosť dôležitou vecou, takým začiatkom v rámci realizovania projektov v Česku založených na ekológii. A Pražská filharmonia, ktorú sme bohužiaľ nevyhrali, nevadí. A na budúce za ďalších 50 rokov. A Modranský cukrovar. My radi máme situačky, takže pre ľudí, ktorí nevedia, je dobré ukázať, kde sme, takže tam ten puntík. Sme v Modranech a vlastne pre nás tá prvá návšteva toho miesta bola, si pamätám, niekedy na nejaký podzim, niekedy ráno. A sme prišli, tuším, aj na nesprávny breh na druhú stranu, tam boli tam tie kone tam z toho závodišťa a tak ďalej. A bolo to vlastne taký ako úžasný moment, kedy sme si vlastne uvedomili, že
že je to vlastne vedľa rieky, je to na úžasnom mieste v rámci Veduty Vltavy, kde kedysi dávno vlastne bola fabrika, ktorá bola pre danú lokalitu veľmi dôležitá, okolo nej sa vlastne rozvinula táto časť Prahy. A my sme potom vlastne prišli k tomu, že tam vlastne bol z tej fabriky ostal vlastne len komín, všetko ostatné už bolo vlastne zburané. A prišlo nám vlastne strašná škoda tam v takomto mieste, v takomto úžasnom mieste nepripomenúť, že vlastne tá fabrika tam bola, takže my sme hľadali, jeden z prvých bodov toho konceptu bol vlastne aj prinavrátiť tam nejaký odkaz na tú minulosť, ktorá tu v tomto brownfielde bola. O tom sa budeme baviť potom neskôr v tom návrhu. Veľmi dôležitým bodom toho návrhu bolo vlastne vytvoriť priestupnosť tým územím. Toto územie, tým, že to bola fabrika za plotom, tak bola vlastne obrovskou bariérou pre prechod ľudí z Modrian k rieke, k Vltave. A vlastne veľmi dôležitým našou úlohou bolo vlastne prvýkrát prepojiť Modrany s riekou. A ďalším dôležitým bodom bolo vlastne vytvoriť subcentrum v danej lokalite, lebo vlastne tu žiadne nejaké námestie, niekde, kde by sa ľudia vlastne mohli stretávať a tak ďalej, neexistovalo. Takže veľmi zaujímavým bodom bolo v tomto mieste, v tej bývalej fabrike, vytvoriť vlastne nejaké nové subcentrum celých Modran. Potom, ako už bolo povedané, ďalšie 2 body boli založené na komunitnosti a ekológii. O ekológii tu už niečo bolo povedané. K tomu sme dostali obrovskú inštruktáž, mega dát, ktoré Skanska má nielen od seba, ale aj od švédskej matky. Takže to vlastne sme sa stretli s takýmto prístupom prvýkrát v rámci Českej republiky, že by bola vlastne taký nárok na ekológiu v rámci developerských projektov. A potom tá komunitnosť je niečo, čo sme chceli vlastne vytvoriť v rámci toho celého územia nejakú hierarchiu komunít, rôznych skupín ľudí, či už v rámci blokov, aby vlastne vznikali nejaké bežné susedstvá, ktoré normálne bežne poznáme, keď normálne bežne žijeme v meste, alebo nejaká komunita na úrovni celého územia, alebo nejaká komunita na úrovni vlastne tej mestskej časti, kedy vlastne toto miesto, ako sme povedali, bude veľmi dôležitým tranzitným územím smerom medzi Modranami a riekou. A zároveň sme chceli, aby to územie niečo prinieslo vlastne starousadlíkom, aby to fungovalo tak, že to nebude len pre novousadlíkov, ale zároveň to bude pre tých ľudí, ktorí tam bývajú vlastne v okolí. A o tom budeme ďalej hovoriť. Takže toto bolo nejakých 5 našich ako hlavných princípov, s ktorými sme vlastne pracovali. Ako som vravel, kedysi dávno, bola tam fabrika, bola veľmi dôležitá pre rozvoj celej tejto mestskej časti a keď sme prišli k tomu územiu, tak vlastne už bola zrovnaná zo zemou a jediná vec, ktorá tam bola zachovaná, tak bol komín. Nám to prišlo málo zachovať len komín, preto vlastne od začiatku nám bolo jasné, že sme chceli vlastne v tom nejakom plus minus geometrickom strede toho pozemku aj v mieste, kde vlastne bolo historické vlastne centrum tej fabriky, vytvoriť to nové subcentrum Modran, vytvoriť tam vlastne nové námestie a nejako pripomenúť tam tú vlastne tú prezenciu tých vlastne bývalých hál a vlastne snažili sme sa o to tam do tohto miesta, do tej Veduty Vltavy vlastne priniesť trochu späť tú ikoničnosť tej bývalej fabriky. Takže sme vlastne vytiahli z toho 3 najdôležitejšie objekty, ktoré tam vlastne kedysi stáli. A vlastne na ich mieste sme postavili 2 najvyššie bytové objekty a vlastne jednu halu, ktorá bude taký krytý verejný priestor v tomto mieste, ktorá vlastne bude takou súčasťou tej verejnej vybavenosti tejto lokality. Takže sme vlastne stavali na základe, toto centrum bolo postavené na základe nejakej urbanistickej stopy tej bývalej fabriky a vlastne v novom sme sa snažili vlastne priblížiť a priniesť do toho pohľadu v rámci rieky niečo, čo tam vlastne kedysi historicky bolo a všetci sme to poznali z rôznych pohľadníc a tak ďalej, ktoré zachytávali toto územie.
A ako som vravel, vznikne tam vlastne nejaké nové subcentrum Modran. To subcentrum, je zložené vlastne z nejakého, som sa trošku stratil v tých klikatkách. A je zložené z nejakého námestička s kaviarňami a tak ďalej. A zároveň z nejakého lineárneho parku, ktorý tu je taký najviac urbánny, z miesta okolo komínu, kde vznikne nejaký mini pivovár, vlastne bude tam tá lodenica, ktoré už bolo niečo povedané, vznikne tu nové nejaké kultúrne, multifunkčné centrum, ktoré bude prevádzkovať mestská časť a bude tam môcť sa konať rada rôznych trhov a akcií, ktoré v mestskej časti chýbajú a môžu sa tam diať. Toto je to pohľad z toho námestia. A v rámci toho stredu, toho subcentra pre nás bolo dôležité a nejakou evolúciou toho projektu, ktorá bola dosť aj výrazná v rámci prvého kola súťaže, druhého kola súťaže a následného dopracovania architektonickej štúdie sme sa vlastne dopracovali k tomu, že aj tie základné objekty v tom subcentre vlastne používajú v maximálnej možnej miere ten rebetong, čiže ten materiál, na ktorý sme spoločne prišli, že bolo výhodné tu použiť. A vlastne na mieste, kde stáli fabriky, tak vlastne znovu tam staviame objekty z toho pôvodného materiálu a tu sa snažíme, aby tie objekty boli vlastne v maximálnej miere použité z rebetongu i fasády a aby sme tam vlastne prišli s niečím, čo bude veľmi lokálne špecifické. Toto je pohľad z toho pavilónu, z ktorého bude výhľad na rieku, nejaký multifunkčný krytý priestor, ktorý funguje vlastne na 2 úrovniach, na tejto a na spodnej, kde bude to kultúrne centrum. A to tak nejako preletím, potom budú samozrejme priestor na otázky. Okrem toho subcentra, na to subcentrum, ako som hovoril, sa napája nejaký lineárny park, ktorý je medzi jednotlivými blokmi zástavby a riekou. Ten park je plný detských ihrísk a ďalšie vybavenosti pre danú lokalitu. Nachádza sa v nej aj škôlka, takže nie je to žiadny ohulený projektík, kde by sa postavili len bytové jednotky a nič ďalšie. A myslím, že je to naozaj projekt, v ktorom bolo myslené zo poslednej miery na či už novou usadlíkov, či starou usadlíkov, spolky, ktoré tu existujú a majú záujem tu nejako fungovať a tráviť tú čas, aktivovať vlastne toto územie prirodzene a zároveň pre všetky potreby nových ľudí, ktorí tu prídu. A nejaký pohľad na tú zelenú časť toho lineárneho parku. Samotné potom bloky, ktoré tam sme vytvorili, tak sú vlastne tá urbánna štruktúra bola jednoducho definovaná maximálnym prepojením Modran s riekou, takže vlastne celé územie je logicky nadelené a členené podľa toho, aby sme maximálne dokázali pešie trasy z Modran previesť k rieke. Bloky sú definované tak, že na tejto strane, je to otočené teraz, ale na východnej strane sú uzatvorené do ulice Komořanská a sú maximálne otvorené na západ k rieke, aby ponúkli čo najviac možných výhľadov, nielen pre ľudí, ktorí budú mať v prvej rade objektov k rieke, ale vlastne aj v tej druhej rade. Čo ešte? Čo sa týka tej komunitnosti, ako som vravel, pre tú celú zónu a pre starou usadlíkov, novou usadlíkov bude fungovať to námestie a to je celá tá vybavenosť, ktorá v tejto lokalite bude vybudovaná. A pre každý blok sme vlastne vyčlenili pre každý jeden blok sme vyčlenili jednu spoločenskú terasu s výhľadom na Vltavu. To je vlastne konkrétne, v tomto bloku je to vlastne táto, ktorá bude vlastne takým zdieľaným komunitným priestorom pre vytvorenie susedstva obyvateľov daného bloku. Takže to sú tiež nejaké veci, ktoré dosť častokrát opakujeme, že to vidíme v zahraničí a hľadáme na to vlastne odozvu u investorov, u developerov a vlastne Skanska je prvá, ktorá to vlastne povedal, že áno, paráda, je to, čo hľadáme, je to, čo chceme, je to, čo proste by malo vzniknúť pre tých rezidentov.
Malo by to byť niečo, kde by sa mali stretávať, malo by to byť to, čo by malo pomôcť vytvoriť tie dobré susedské vzťahy a tak ďalej. Takže toto je tá nejaká spoločenská terasa, komunitná. Niečo o tom materiálu už bolo povedané. Je vlastne pre nás je veľmi zaujímavé pracovať vlastne na vývoji nového materiálu. Nikdy som si vlastne osobne nemyslel, že to budeme robiť na developerskom projekte. Vždy som myslel, že to budeme robiť na nejakej galérii alebo múzeu, nie na developerskom projekte. A je to vlastne úžasné, že sme prišli spoločne na tento materiál, na Rebetong a na to, že môže byť nielen niekde skrytý v garážach, ale že môžeme ho exponovať, môžeme ho testovať a môžeme vlastne z neho spraviť reálnu fasádu. Takže vlastne ten objekt potom bude vlastne naozaj reálne z maximálnej miery, tie dva centrálne objekty budú naozaj reálne postavené v maximálnej možnej miere v interiéri, v exteriéri vlastne z tohto materiálu. Sú to úžasnou vlastne textúrou, ktorá vlastne bude hovoriť o hodnotách ekológie, recyklácie a bude zároveň prinášať aj určitú estetickú odlišnosť a estetickú kvalitu v rámci toho daného priestoru. Okrem samozrejme materiálov ako na fasádach, ten materiál používame aj v rámci povrchu na toho verejného priestoru subcentra, toho námestička a sami vlastne budeme testovať všetky možné využitia vlastne tohto materiálu. Neviem, či nekecam už moc. Tak ja idem ďalej. Nejaké obrázky. A už ideš ty? Super. Tak, já bych vám řekl pár slov ke koncepční studii Modřanského nábřeží. Je to studie nábřeží, který navazuje na tento projekt, který vám kolega představil a důvod jejího vzniku. My, když jsme s investorem začali řešit podobu tohoto nábřeží, protože to bereme jako jedna z největších kvalit té lokality nebo vůbec toho bydlení v tomto místě, tak jsme došli k závěru, že řešit to pouze na pozemcích, který mu patří, tak to by dostatečně nevytvořilo kvalitní prostor, který by si zasloužil toto místo. A proto jsme se dohodli zpracovat koncepční studii. Před, řekněme, rokem touto dobou byla založena pracovní skupina. V této pracovní skupině byli zástupci městské části, přizvali jsme do ní Povodí, Institut plánování a rozvoje, Magistrát hlavního města Prahy, samozřejmě investor a my jako architekti. A scházeli jsme se zhruba půl roku a vytvářeli jsme koncept, jakým způsobem uchopit toto území. A to jak v přímo našem řešeném území, v naší části, tak i směrem na sever a na jih, tak, aby vznikl ucelený koncepční materiál, který bude říkat, když se něco v tomto území bude dělat, tak jakým způsobem postupovat tak, aby vznikl nový kvalitní veřejný prostor. Něco málo k historii toho nábřeží je potřeba si uvědomit, že když to teď působí spíš jako tranzitní prostor, výrazně lineární prostor, kde převládá cyklostezka, tak v minulosti to byl výrazné společenské místo, kde se konaly různé poutě, byla tady sportovní aktivity, Modřanský Spartak vychoval několik olympioniků, bylo to místo pro koupání, pro kontakt lidí s vodou, zároveň zde bylo Modřanské nádraží, to bylo nádraží, které bylo primárně zbudované pro Modřanský cukrovar, ale po několika málo letech začal fungovat i pro veřejnost, takže bylo to opravdu místo, které v historii fungovalo a který přinášelo určitou kvalitu do Modřan. Důležitým prvkem toho nábřeží je vlastně podoba krajiny, podoba přírody. Jsou zde modřanské laguny, které v průběhu historie, jak je vidět na těch schématkách, několikrát výrazně měly svůj tvar. Ve chvíli, kdy se zúžila Vltava, tak byly zbudovány člověkem, je to taková uměle vzniklá krajina a primárně fungovaly jako jakési protipovodňové opatření v 19. století. Takže to byla vlastně volná plocha, kam se Vltava mohla rozlévat. V průběhu 20. století po vzniku vltavských kaskád už tady tuto funkci přestali plnit a začaly postupně zarůstat a vznikala tam tady tato kvalitní, velmi kvalitní pro město přínosná nivní krajina, která je obrovským zdrojem biodiverzity a funguje jako jakási akumulátor vody, vlhka a je velmi přínosný pro město jako takové.
Tady vidíte několik obrázků, jak v tuto chvíli nábřeží vypadá. Jak jsem říkal, vlastně převládající funkce v tuhle chvíli je cyklostezka. Vlevo vidíte obrázek vlastně šířky veřejného prostoru, který je sdílený jak cyklisty, tak pěšími, inlinisty a maminky s kočárkami, komukoliv, kdo chce tímto místem projít. A jak je vidět, není to jenom jakási kvalita prostoru, ale vůbec bezpečnost. Bezpečnost, jakým způsobem se lidé v současné době v území pohybují. A to byl vlastně ten hlavní primární cíl, co jsme si řekli jako první bod, proč bychom něco v tom území měli udělat. Druhý důležitý důvod byl vlastně zpřístupnit Vltavu lidem. V tuhle chvíli se nachází v celém území několik tady takovýchhle 2metrových schodů a myslíme si, že ve městě, v bydlení ve městě, kde máte takhle blízko vodu, tak ta kvalita, možnost mít kontakt s vodou, tak to je určitě něco, co v tomto místě chybí a chtěli jsme tam dostat. Dalším důvodem byl, nebo dalším podnětem pro tuhle studii byl vlastně mobiliář. Vůbec to, jak v postupu času se na toto území dostával mobiliář různé doby, různé kvality a bez žádného vyššího principu, žádného konceptu, kde jaký by měl být, tak to bylo něco, s čím jsme určitě chtěli pracovat. A poslední hlavní důvod byl vlastně propojení tohoto nábřeží s Modřany, s Čechou čtvrtí, takže nejen s Cukrovarem, ale i vlastně s širším okolím. Vlastně v dnešní době tam je trať, působí jako bariéra, nejbližší místo je buď severně nebo jižně obejít železniční trať zhruba 20 minut, takže to byl důvod, jakým způsobem se dostat přímo k řece. Takže tady tyto podněty jsme zpracovali do koncepční studie, u kterých bych vám ukázal několik málo ilustrací, na kterých je vidět vlastně princip, jakým jsme v území pracovali. To znamená první důležitý prvek oddělení cyklotrasy od pěší cesty, vytvoření kvalitní veřejné, kvalitní 4metrové cyklostezky, vedle, kde je prostor, tak až 3metrová cesta pro pěší, možnosti zastavení, zaparkování auta, zaparkování kola a výhledu do krajiny Modranských lagun. Tady ve středové části, to se díváme od řeky na Cukrovar, tak v místě, kde projekt rekonstrukce železniční tratě počítá s průchodem, tak zde umísťujeme velkorysé pobytové schodiště, zároveň také molo, jak pro vodáky, tak i pro lidi, co se přijdou do území jenom rekreovat. To je právě onen důležitý kontakt s tou vodou, který momentálně v území chybí. Zároveň si myslíme, že kvalitní prostor by měl mít své zázemí, to znamená, že do terénu zapuštějeme jako možnost šaten, záchodu, tak i případně nějaké kavárny, takže lidi, co tam přijdou, tak můžou strávit daleko více času v území. Tady vidíte malý detail právě té kavárny a blízkosti vodní hladiny. Vytváříme plochu pro relax, pro pobyt. Tady pak trochu dále směrem severněji, kde je to ten prostor nejširší, tak opravdu oddělujeme cyklostezku od pěší stezky a mezi tím vytváříme takové pobytové louky s možností sezení s novým mobiliářem. Tam v dálce vidíte, do doby, než vznikne nová železniční trať, tak v rámci projektu Cukrovaru uvažujeme s dočasnou lávkou, která propojí nadúrovňově stávající trať s centrem náměstí Cukrovaru. V tomto místě využíváme stávající herní prvky, kterým dáváme jakýsi rámec, celujeme do jedné navržené plochy a je zde vidět, jak... Je zde vidět, jak stávající kamenné schody rozšiřujeme o pobytové bloky. Různé zpevněné plochy, které historicky měly různé funkce, v současné době nevyužívané, tak jim dáváme nový život, novou funkci. Umístěme do nich dětské hřiště, možnost pro trénování na inlinech, na koloběžkách. A tady je vidět celková situace, kdy je důležité zmínit, že opravdu pracujeme v čase, máme dlouhodobý cíl, ale máme také krátkodobý cíl. Tyhle dva mezníky dělí zvednutí železniční trati. To znamená, tady se díváte na variantu krátkodobého cíle, než bude zvednutá železniční trať a je zde vidět vlastně dočasné propojení s
Modřanským cukrovarem a tady vidíte variantu dlouhodobého cílu, kdy je zde zbudovaný podchod pod železniční tratí. Poslední obrázek vizualizace. Tak jo, stihli sme to na sekundu v rámci daného limitu a diskutovať verím, že budeme v nasledujúcej diskusii. Ďakujeme. Tak já děkuji, asi už nesu jednu židli a kolegové běžejí pro další. Já jsem viděl, jak tamhle vybíhali ve tmě a běžejí pro další, takže já děkuji. Než vás sem pozvu, protože se ještě nemáte kam sednout, tak jen připomenu, že pokud vy se chcete ptát tady ve sále, tak to samozřejmě moc uvítáme, stačí zvednout ruku, kolega nebo kolegyně vám podají mikrofon. Pokud se chcete ptát vy, kteří nás sledujete u obrazovek, tak vy se můžete ptát přes slido.com a heslo je Kempuj online, takže dostanete se ke mně do tabletu. To platí ale i tady pro vás, pokud někdo nechcete zvedat ruku a šahat na mikrofon, tak prostě to přes telefon sem pošlete. Tak děkuju. Tak já poprosím oba pány architekty, poprosím i pana Duštu, takže řečníky, které jste doteď viděli, a pozvu jsem taky své dva kolegy, kolegyni Michalu Pospíšilovou, která je garantka pro městskou část Prahu 12, a Jakuba Hendrycha, architekta z kanceláře veřejného prostoru, a místo pana starosty, je tu místostarosta, to je příznačné, pan Petr Šula. Pane místostarosto, moc vás tady vítám, děkuji, že jste si na nás udělal čas. Tak, děkuju. Jak jsem zmiňoval, pokud budete mít dotazy, tak se můžete hlásit, ale já bych teď rád poprosil ještě Jakuba Hendrycha a Mišu Pospíšilovou, kdyby nám něco řekli ještě za ně z toho městského úřednického pohledu a architektonického, protože vy jste odborníci jak na veřejný prostor, tak Michaela odbornice právě na Prahu 12. Garanti území mají na IPRu na starost vědět o tom území první, poslední. Když tam zavoláte, tak vám na všechno odpoví. Takže jestli nám můžete, Míšo, tobě dám přednost, povědět, jakou roli vlastně za tebe hraje Modřanský cukrovar pro Prahu 12, co do toho území vnáší a co tam doteď to území, které bylo vlastně neprostupné, co to znamenalo pro obyvatele, případně pro návštěvníky. Dobrý večer. Já jsem moc ráda, že se tady můžu účastnit této diskuze a děkuji především architektům, že prezentace se mi moc líbila a jsem vlastně spokojená s tím, že po celou dobu jsem do tohoto projektu zapojená a vlastně ty otázky, na co se ptáte, tak v první řadě vlastně tento projekt už od prvopočátku je v souladu s územním plánem. A ve chvíli, kdy Skanska vstoupila do tohoto projektu a začala vlastně plánovat, tak nezměnila jedinou věc, což vlastně za nás jako je veliký přínos a máme to rádi, protože samozřejmě změny v územním plánu navyšují prostory a mění kapacity. A tady vlastně je to definovaný od začátku správně. Takže je to brownfield, je to bývalý Modřanský cukrovar a samozřejmě ten prostor chceme oživit a je nutné ho oživit a využívat ho, protože by byla obrovská chyba toto nemít. Takže samozřejmě je to přínosem pro Prahu 12. Jsme rádi, že tam vlastně vzniká to veřejné prostranství. Po celou dobu jsme vlastně byli s architektama ve shodě a chtěli jsme, aby to tam bylo a vlastně v těch diskuzích jsme neměli žádné velké problémy. To území je definováno jako smíšené území, je klasifikováno na ten kód F, kterému vlastně po celou dobu vyhovuje. Jedině, že jsme tam vlastně jako dimenzovali nějak ty výšky a celý jsme to rozprostřeli tak, aby to bylo v souladu s tím okolím. Snažili jsme se prostě navázat to maximálně na to území těch starých Modřan. A vlastně ty bloky, jako cílem bylo vlastně vytvořit samostatné bloky, samostatně fungující, ale zároveň, aby byly prostupné, což vlastně byl jako velký požadavek za nás a myslím, že se to povedlo.
A tohle to vlastně celou dobu teďka mluvím jenom o té první etapě, ale jsme potom rádi, že to jako překročilo ještě nějakou jako mez a tím jakoby přínosem a tím plusem je prostě vyřešit to kvalitní nábřeží. A vlastně to nábřeží už je za tím projektem vlastně jako překračuje, je až za tou železnicí, ta železnice tam vlastně vytváří tu bariéru proti vodě, ale je strašně důležitý to propojení. A my vlastně chceme, aby to nábřeží bylo využíváno jak těma stávajícíma občanama, který to vlastně tam jako tu kapacitu už teďka vlastně jako navyšují, ale zároveň vlastně to hrozně využívají, ale nechtěli jsme tam vkládat žádný jako nový prvky, aby to vlastně nebylo jako předimenzovaný. Vlastně chceme, aby to bylo spojený, aby vlastně ty noví občané a ty staří občané si tam, nebo původní, si tam jako rozuměli a bylo to dostatečný a pro všechny potřebný. Děkuju. Jakube, pro tebe taky na úvod prostor, abys mohl komentovat. Děkuji, dobrý večer. Mě ten projekt strašně baví, protože svým způsobem ukazuje to, co jsme někdy před 8 rokama definovali v principech ať už manuálu tvorby veřejných prostranství, anebo v koncepci Pražských břehů, tak ten projekt to dál rozvíjí a navazuje na to a ukazuje, jaký jsou možnosti. A druhou věc, kterou bych zmínil, tak je to, že ať už developer nebo architekti nekončí prostě na hranici pozemku, což je strašně důležitý a koukají se prostě za hranici, snaží se navázat na to své okolí, ať už je to v rámci nábřeží, anebo je to v rámci připravované tramvajové tratě, nebo celého toho okolí. A samozřejmě to začíná tím zapojením obyvatel v rámci participace. A to si myslím, že je strašně důležitý, ať už pro to samotné území, anebo pro celou městskou část, případně celý širší území podél Vltavy. Děkuju. Děkuju, že zmiňuješ participaci. Je tady dotaz právě na to, zda participace probíhala, koho jste se ptali, na co a jak. My jsme viděli v tom videu, že participace nějakou formou probíhala. My jsme tady dokonce v některých přednáškách měli tento projekt jako příklad participace. Skanska s tím má zkušenosti. Vlastně v době, kdy Praha zaváděla participaci jako standard, tak vy už jste ze zahraničí věděli, že se podobný přístup realizuje. Já se chci zeptat, jestli u tohoto projektu jste narazili na něco nového, nebo jestli jste postupovali podle zavedených postupů, které už jsou osvědčené, a případně jakou roli tam hrála ta zvednutá železnice, protože to je něco, co vlastně ovlivní až ty budoucí obyvatele toho území hlavně, kteří se ale často, jak mi developeři říkají, stávají potom jejich hlavními kritiky těch developerů, že bydlí v tom území a ty další etapy už nesnášejí lehce. Tak jestli můžete okomentovat toto, jak se participovala vlastně ta zvednutá železnice a zda jste tam měli nějaké nové přístupy. Tak děkuji za otázku a musím říct, že vlastně nás na participaci překvapilo úplně všechno, protože my jsme s tím začínali po předchozích, bych řekl, pionýrských krůčích, kdy jsme participovali v případě třeba tvorby parku, tak tady jsme vlastně začali úplně od začátku. My jsme do participace šli s tím, že vlastníme území, že tam chceme stavět, ale co tam budeme stavět, jak to bude vypadat, co tam všechno bude, jsme opravdu nechali na ať už laické nebo odborné veřejnosti. A tak, jak jste viděli v tom videu, tak potom vlastně po té, co jsme sesbírali ty jednotlivé podněty, tak ty jsme předali různým architektům, kteří se s tím různě jako poprali, když to tak řeknu lidově. A musím teda pochválit kolegy z Brna, kteří pak teda byli vyhlášeni za vítěze, že byli jedni z těch, kteří poslouchali dobře a ve finále pak poslouchali a dokázali plnit ne přání investora, ale přání veřejnosti městské části města nejlépe. Tak proto jsme je vybrali. A co se týká participace nebo záležitosti zvýšené trati železnice v rámci participace, tak jsme to vždycky zmiňovali, ale tak, jak to bylo, protože zvednutí železnice není v naší moci, není to
naše akce, je to investiční akce hlavního města Prahy a je to ještě rozsáhlejší akce, která v sobě zahrnuje i napojení Prahy 12 na okruh. Takže toto všechno, tak jak jsme informace měli, jak jsme transparentně s občany i buď s městskou částí nebo za pomocí městské části informovali občany a vždycky jsme se snažili udělat maximum pro to. A když jsme viděli, že investiční akce hlavního města se zpožďuje, tak jsme hledali náhradní řešení, což tady také padlo. Když jsme nemohli, nebo nevěděli jsme přesný termín, kdy bude zvednutá železniční trať, tak jsme se snažili jít jiným směrem, což znamenalo POD. Ve finále teďka jsem tady říkal i místostarostovi, tak jsme našli nějaké staré nepoužívané chodby, které právě z bývalého cukrovaru vedou pod tratí teď, tak možná se pustíme i do jejich rekonstrukcí, protože nechceme čekat na to, až se dohodne hlavní město se správou železnic a zvednou železniční trať, což je akce za několik miliard. Nemají na to dneska peníze, nemají na to kapacity, tak chceme opravdu tu akci celou zpřístupnit, nábřeží zpřístupnit tak, jak na začátku bylo slibováno a architekti měli a město mělo vymyšleno v rámci územního plánu. Než se tam diváků na dotaz zeptám se, můžete doplnit? Rovnou nám doplňte, prosím, jenom připomenout, kolik lidí se tam bude stěhovat? Jaké jsou kapacity? Kapacita toho území je zhruba 800 bytů a komerční prostory, které zahrnují jak obchody, tak služby. Je tam loděnice, pivovar, mateřská školka. Děkuji. Pane architekte, prosím. Ja som chcel ešte doplniť. Tá prezentácia bola taká nejaká jednoduchá a na takomto mieste je asi dobre sa baviť a povedať ľuďom nejaké ako detaily, viac ako si človek môže nájsť asi na web stránkach a tak ďalej. A by som chcel povedať asi ako dve veci. Je veľmi dôležité, aby participáciu robil odborník, aby to nerobil developer alebo architekti sami, ako si možno, že veľa ľudí myslí, že tak to je nejaká participácia, sa stretneme s ľuďmi a nejak to ako zašolicháme. A tak to určite nie je. Tu robil pán architekt Klapšte, ktorý je ako obrovský odborník a veľmi dobre aj so svojím celým tímom. To nie je jeden človek, to je celý tím ľudí, ktorí to vedia zvládnuť a je to samostatná disciplína. Ako zvládnuť nejakú väčšiu skupinu ľudí, nejako to kormidlovať konštruktívne, nie naopak, je samostatná disciplína. Takže je to veľmi dôležité, aby to zobral do rúk odborník. A druhá vec, tá participácia bola dvojkolová a je dôležitá, aby sa diala vlastne v správnom momente. To je tiež dôležité, aby aj tá participácia vlastne mala nejaký ako feedback. Preto bola vlastne dvojkolová. Že to nebola jedna akcia a nebolo to tesne predtým, ako architekti a developeri mali už hotový projekt pre územné povolenie a urobili akože participáciu, ale táto participácia bola vlastne súťažným podkladom pre našu prácu, jej prvé kolo. To znamená, že keď my sme začínali na tom pracovať, tak sme to dostali už prvé závery z prvého kola participácie my ako podklady. My sme nejako dokázali reflektovať to v nejakom základnom koncepte. Potom, to sme prvýkrát zažili ako v histórii nášho ateliéru, že sme boli predstavení, alebo sme boli predhodení DAVu a museli sme vlastne náš návrh nielen prezentovať investorovi, developerovi a odbornej verejnosti v porote, ale zároveň sme museli ten náš návrh prezentovať verejnosti a boli sme vlastne súčasní toho druhého kola tej participácie, kedy na veľmi veľa vecí sme pochopili, lebo sme sa vlastne ako bavili s tými reálnymi ľuďmi. A aj myslím, že Skanska bola sama prekvapená, keď vlastne sme odozdali ten finálny návrh v tom druhom kole, že bol dosť odlišný od toho prvého kola. Nie je úplne ako všetko, ale ako veľa vecí bolo vlastne zmenených a sme naozaj na to na tú reálnu skúsenosť tých reálnych ľudí a na reálne skupiny ľudí a tie reálne spolky sme reagovali. A pre nás ako architektov je to veľmi dôležité, že nestaviame nekreslíme nejaký projekt len tak ako si pre developera alebo len tak ako na papier si niečo čmárame, ale že sme videli už v súťaži, že pre aké spolky to robíme a len to podľa mňa ako je predpoklad toho, že to naozaj bude fungovať, keď sa to postaví. Lebo vlastne to je otázka každého veľkého developmentu, aby keď sa postaví, aby fungoval. A každý sa pýta, a ako bude fungovať? Akože to postavíte a ono to zrazu bude fungovať. To je veľká otázka vlastne každého veľkého mestského developmentu,
že kedy to začne fungovať, ako to začne fungovať a akože začne to fungovať tým, keď sa to postaví, keď sa prestrihne páska, alebo 5 rokov, 10 rokov, 20 rokov potom, aké sú to proste tie momenty, kedy začne to územie fungovať. A tu pre nás vlastne bolo dôležité, že ono vlastne už funguje teraz, to vlastne dočasným využitím a to, že tam vznikol pivovar, škôlka, komunitné kultúrne centrum, detské ihriska a vlastne tá lodenica, to normálne by sme vlastne na to neprišli, keby sme ten feedback nemali v rámci tej participácie. Takže toľko. Děkuji moc krát za obsáhlý komentář. Pan místostarosta chtěl reagovat, tak já ho poprosím o reakci. Ještě poprosím, jestli bych mohl do režie pustit prezentaci. Možná pana Dušty, že jsme si promítli náhled toho území, aby jsme ho tady za sebou měli. Já případně tady předám prezentér, ještě nám to tam pak přepnete, až se tam prezentace objeví, aby jsme měli nějakou ilustraci, když bychom chtěli něco ukázat. A poprosím pana místostarostu o reakci. Já děkuji za slovo. Už to tady řekl pan starosta, taky velmi si cením přístupu Skansky, jakým způsobem vlastně k tomu přistoupila. Já v tomto případě jsem už téměř pamětník, protože jsem byl opravdu od počátku, ještě předtím, než byli vůbec vybraní architekti, tak už tady byla pracovní skupina, kterou právě s panem Klápštěm vlastně připravovala i výběr těch architektů, která byla velmi zajímavě složená z místních obyvatel. Byli tam architekti, byl tam i farář Českobratrské církve husitské, která vlastně tam kousek od toho je. Já bydlím taky kilometru a půl vlastně od toho. Bratr v Cukrovaru pracoval, takže k tomu mám taky nějaký vztah. A tenkrát jsem tam byl ještě jako opoziční zastupitel tady, takže bylo i fajn, že tam byl ten průřez, že to nebylo jenom, že si to vedení současné nějakým způsobem samo řeší. To je jedna věc, která si myslím, že i z důvodu participace je důležitá. A já si navíc pamatuju i ten projekt, který byl předtím, o kterém se tady nezmiňoval, ale myslím si, že by to zaznít mělo. Tady totiž už byla smlouva mezi městskou částí a tím předcházejícím developerem, který vlastnil ten pozemek, kde bylo obchodní centrum, troufám si říct, velikosti Nového Smíchova. A bylo tam, myslím, že 25 podlažních baráků, jmenovalo se to Riviera. A nikdo to s nikým neřešil, bylo to takhle prostě už schválené a téměř se jako mělo jít tímto směrem, kdyby to developer teda neprodal Skance. A Skanska to opravdu vzala úplně od začátku. Na začátku na té participaci se vůbec řešilo, chceme tady velké obchodní centrum velikosti Nového Smíchova? Občané sami řekli, že nechtějí, protože by to samozřejmě přivedlo dopravu, chtěli tam místní centrum pro ty lidi, kteří tam žijí, který by mohli využít. Na náš návrh vlastně byli doplnění vodáci, protože ty bohužel při výstavbě tramvajové trati právě přišli o tu loděnici a věděli jsme, že ji potřebujou a další spoustu věcí, takže těch námětů strašně důležité bylo to, že jsme si vzájemně naslouchali během toho procesu, takže ano, řešili jsme i to, co se řeší u všech projektů, výšky budov a další, ale vždycky jsme našli nějaký kompromis k tomu, aby ten projekt fungoval a ještě jednou bych chtěl tady ocenit přístup investora v tomto případě. Takhle, kdyby opravdu přistupovali k tomu všichni, tak to bude skvělé. Děkuji moc krát. Máme tady dotaz, tak poprosím, dobrý den, vítejte v kempu. Nevím, jo, slyšíme se. Dobrý večer, moje jméno je Hejduk, já jsem občan, který má vztah k lokalitě, proto chci položit svůj dotaz. Pan místostarosta to zmínil, ten předchozí investor, který vlastnil ten pozemek, se jmenoval Neocity, ale jeho vlastnictvím, já jsem bohužel taky pamětník, nebylo jenom cukrovar, ale byly to ještě další pozemky, na kterých vznikly už v současné době buď hotové a zabydlené, nebo ve fázi hrubé stavby dokončené projekty. Je to Modřanka a Nové Modřany. Tam každý z těch projektů má kolem 350 bytů. Skanska o kvalitě projektu nechci diskutovat, je to hezký projekt. Skanska je rozhodně jeden z nejlepších pražských developerů. Zástavba na Brownfieldu v intervilánu města je naprosto správný směr, to je bez pochyby. Ale ten projekt zahustí tu lokalitu dalšími 800 byty a Skanska o tom projektu mluví od roku 2015 nebo 16. Nicméně od roku 2006 už se uvažuje a bohužel dosud nerealizuje rekonstrukce Komořanské ulice. Je to stavba číslo 513 městská,
která byla v nějakém profilu městskou částí potvrzena, tuším, že to byla nějaká varianta 5A, a je to vlastně pokračování té čtyřproudové komunikace, která končí Modřanského nábřeží, končí tou křižovatkou Generála Šišky a dál pokračuje jako naprosto nevyhovující komunikace ulice Modřanská až vlastně na Zbraslav. A pokud někdo z vás je místní a má k té lokalitě vztah, tak ví, jak ta dopravní situace tam vypadá. Dokonce jsem si všimnul na té prezentaci architektů na jednom z těch masterplánů na konci té prezentace, že ta čtyřproudová komunikace kolem toho projektu je tam i zanesená. Otázka zní, a je to nikoliv na architekty, nikoliv na developery, ale je to na městskou část a především na město, proč nejdřív nebyla realizovaná ta dopravní obslužnost, která se skládá nejenom z té komunikace, která má vlastně se napojit až na městský okruh za Šabatkou. Tam je dokonce na tom vyústění Cholupického tunelu už vybudované to přemostění. Stojí to tam řádově 10 let. A proč se nejdřív nepřipravilo jakoby prostředí pro to, aby tyhle všechny projekty mohly se vlastně jenom napojit a vytvořit skutečně příjemný prostředí, protože takhle vznikne určitě příjemný prostředí, ale bohužel jenom v té lokalitě samotné, nikoliv bez nějakého urbanistického řešení v celku toho čtverce Prahy 12. Děkuji. Děkuji moc krát. Jestli můžete, pane místostarosto, zareagovat, určitě poprosím i Míšu a případně Jakuba. Přesně na tom pořadí toho, jak se ty projekty řeší, případně jak na tom ta rekonstrukce Komořanské je teďka. Určitě děkuji za ten dotaz. Já sice jsem v té době nebyl ještě ani zastupitelstvu, ale jsem samozřejmě o tom informován. Teprve po 10 letech, tak v loňském roce bylo potvrzené vydané územní rozhodnutí právě na obchvat Komořan a napojení na vlastně ten okruh. Vím, že v té současné době se zpracovává vlastně studie toho, do jaké míry se ta situace za těch 10 let změnila, tak, aby se dalo pokročit vlastně k té další fáze toho projektování, to znamená ke stavebnímu povolení. A Skanska víceméně na své náklady v loňském roce přistoupila alespoň k tomu, že tam rozšířila vlastně jste místní, takže to budete znát, u toho tramvajového mostu tu komunikaci tak, aby tam byly 2 proudy, dalo se jednodušeji vlastně zajíbat. Alespoň tomu došlo, ale bohužel bylo to napadnutý u soudu a ten soud opravdu trvalo to takhle dlouho, takže proto to je asi to hlavní, co bych tomu řekl. Děkuju. Já možná bych ještě pana místostarostu doplnil v tom, že spolu s hlavním městem Prahou je připravená akce ještě i rekonstrukce Komořanský, teda minimálně v úseku od Generála Šišky až za ulici k Modřanskému nádraží, která by měla stávající Komořanskou rozšířit, přidat cyklopruh, udělat světelně řízené křižovatky a na ní by potom navazovalo to plánované potom případné napojení i na okruh. Děkuju. Jestli můžeš, Míše, taky zareagovat, jenom potvrdit. Je tady ještě otázka na dopravní obslužnost těch 800 bytů, tak jenom tam se plánuje i výstavba tramvajové trati. Tak jestli můžeš případně okomentovat i to. Tak já bych k tomu chtěla říct, že v podstatě my jsme to Skansce povolili s tím, že jsme schválili tu rekonstrukci té Komořanský a tam se děje vlastně taková věc, že vlastně přeložka Komořanské ulice je opravdu jako strašně nákladná a v podstatě budoucí investice, která je bohužel spojená i vlastně s tou přeložkou tramvajové trati. Tady vlastně Skanska má to štěstí, že v tom celém území, kde vlastně, který je plánovaný jako zastavitelný a celou dobu tam bylo i s touhletou kapacitou, tak vlastně ještě nedochází k té přeložce toho vlaku. Takže tam vlastně je to jakoby zabezpečený a dopravně je to napočítaný na to, že vlastně
ta rekonstrukce té komořanské tomu bude dostačovat. S tím, že vlastně teďka schvalujeme všechny možné ty tramvaje. Že jo? Teďka už vlastně probíhá realizace tramvajové trati vlastně z Modřán, která bude pokračovat do Libuše. Ta už se staví, o tom určitě víte, je to podél Modřanských Rokle. A další vlastně dopravní odlehčení pomocí městské hromadné dopravy bude tím, že dalším krokem je tam ta plánovaná tramvaj vedoucí do Komořan, která vlastně bude končit v modřanských strojírnách. A to už je vlastně taky jako schválená plánovaná stavba, která vlastně určitě té dopravě tam napomůže a vlastně díky tady těmhletěm věcem, těmhletěm stavbám, záměrům, vlastně jsme s tímhletím mohli počítat, s tímhletím záměrem té Skansky vlastně v této ploše, která má to velký štěstí, že je jakože takhle blízko k tomu městu. Že samozřejmě Komořany jsou už dál a tady vlastně to úplně jakože těsně navazuje na ty kapacity, které tam jsou. Já ještě doplním v krátkosti, fakt v krátkosti. Súťažný návrh, ktorý vyhral vlastne súťaž, bol vlastne návrh, ktorý počítal so zdvihnutím vlakovej stanice, s novou Komoranskou a so všetkými proste vecami. A vlastne najviac nám trvalo nie nakresliť domy alebo nakresliť nejaké materiály alebo námestie, ale vlastne vymyslieť vlastne etapizáciu toho celého projektu a to, aby vlastne fungoval bez novej Komoranskej, so starou Komoranskou, s rekonštruovanou križovatkou, aby na to fungovali vlastne výpočty dopravy, aby sme púšťali ten projekt ako postupne, nie v celku, aby sa vlastne nastavila etapizácia toho celého projektu, aby sme počítali s projektom aj za protipovodňových opatrení, ktoré sú dnes, aj za protipovodňových opatrení tých nových. A vlastne toto bola taká možno, že tá najväčšia práca, keď sa niekto spýtal, že a čo posledných 6 rokov sme robili, tak vlastne sme riešili to, ako ten projekt vlastne reálne je možný postaviť a postupne ho púšťať do tej lokality, lebo samozrejme naraz tam pustiť 800 bytov je nemožné. A keby sme to chceli, tak a keby sme chceli s tým ideálnym spôsobom, že počkáme až na novú Komoransku a počkáme až na nové protipovodňové opatrenia, tak ten brownfield tam bude ďalších 50, možno 100 rokov. Takže to je tiež taká vec, ktorá bola vlastne veľmi náročnou toho projektu, to vlastne celé vymyslieť, ako to vlastne postupne do toho územia púšťať. Takže to len taký ako malý komentár. Děkuju mnohokrát. Poprosím mikrofon tady do druhé řady. Nevím, jestli mi Štěpán někam... A tamhle, tak pardon, tady pán se hlásil, tomu jsem to odkývnul, ale tak dám vám teďka přednost, prosím. Jo, tak můžu já, nebo... Dobrý. Tak jo, dobrý večer, díky všem za prezentace a já možná zkusím z dotazem z trošku jiného soudku. Vlastně v té úvodní prezentaci tam bylo jenom vlastně tak rámcově nakousnuto, že vlastně počítáte s implementací obnovitelných zdrojů energie. A mě by v tomhle kontextu zajímalo, protože je to projekt, který se očividně dívá do budoucna, snaží se jako koncepčně počítat s nějakou udržitelnou budoucností toho prostoru kolem, tak by mě zajímalo, nakolik ten projekt počítá s vlastně využitím třeba elektromobility. Vy jste zmiňovali vlastně, že tam máte jak fototermiku, tak fotovoltaiku, tuším kolem 1000 metrů čtverečných, tak jenom tam, jestli to možná nosíte v hlavě, tak by mě zajímalo třeba instalovaný výkon ve fotovoltaice. A v tomhle kontextu se chci ještě zeptat na to, jak s tím jako plánujete nakládat do budoucna. Jestli tam plánujete, já nevím, bateriové úložiště, jak je řešené nabíjení v kontextu elektromobility a podobně. Protože když se na ten projekt dívám, tak co mě napadá je, že určitě se tam bude stahovat, řekněme, movitější klientela, protože je to nový projekt a to znamená, navíc je na relativně periferii, to znamená, dá se asi předpokládat, že spousta lidí tam bude vlastnit auto, bude vlastnit elektromobil. To znamená, jak už v dnešní době s tím ten projekt je schopen počítat a jak jste se na tenhle ten aspekt vlastně připravovali. Tak děkuji mnohokrát, prosím. Děkuji za dotaz. Asi kdybych měl úplně komplexně a v detailu odpovědět úplně na všechno, na co se ptáte, tak to je diskuze na samostatné téma, ale určitě v tomto projektu se do budoucnosti díváme a na trendy, ať už je to
fotovoltaika nebo udržitelnost obecně jsme připraveni a připravujeme se. A co se teda elektromobility týká, tak tam je potřeba několik vstupních parametrů vědět a znát. Zaprvé musí být připravená rozvodná síť a musí na to být legislativa. V současné době obojí pokulhává, nicméně my chceme mít objekty připravené tak, aby byly připraveny na 100% elektromobility, které by mohly být v parkovacích stáních, které jsou pod budovami. Máme tam i elektronabíječky, které jsou venkovní, což už dneska je poměrně standard. A pak už je to otázka toho, jak vlastně ty auta budou v budoucnu fungovat. Když si vezmete evropský průměr, tak nájezd jednoho elektromobilu je 50 km denní. Jo? Takže pokud bychom uvažovali třeba tohle číslo, tak není problém nabít všechny elektromobily. Pokud by se vám ta dojezdová doba začala zvyšovat, tak začne být problém s rozvodnou sítí. Takže ve chvíli, kdy dojde k dořešení vlastně a pokrytí kapacity rozvodné sítě, tak my uvnitř těch objektů budeme připraveni, já si myslím. Otázka, kdy to bude, to je otázka spíš na rozvodné závody a na legislativce, protože ještě dneska ani nemám zejména teda pro bytové domy, legislativu připravenou tak, aby bylo dovoleno komunitní sdílení elektriky. Jo? Takže tam my jsme ve velice složitém prostředí, kdy my se snažíme něco predikovat a buď se nám to pod rukama mění, anebo vlastně jenom se dohadujeme a uvažujeme, co by mohlo být. Co se týká fotovoltaiky, tak je to jedno z mála čísel, který v hlavě nemám, ale instalovaný výkon celého souboru úplně nevím přesně, ale pokud bude zase legislativa platná od příštího roku, tak to bude 50 kW, tak to může být až 50 kW píku na objekt, takže kdybychom šli na maximum pro jeden objekt, máme tam 8 objektů, takže 5x8, tak byste si dopočítal instalovaného výkonu fotovoltaiky. Ty chceme zejména používat pro společné prostory a v případě, že teda legislativa k tomu bude určená a bude platná, tak i pro komunitní sdílení v objektech. Stačí? Tak děkuji mnohokrát. Další dotaz, prosím. Dobrý den, vítejte v kempu. Dobrý den, dobrý večer. Já děkuji za předchozí otázku. Já bych šel možná ještě trošku hloub. Možná tomu nerozumím. Vlastně ta firma, která tam ty fotovoltaiky nebo případně ty terminály bude dodávat, to už je vybraná, nebo bude probíhat nějaká soutěž? Je možné se třeba přihlásit, nebo jak to takhle probíhá? Díky za odpověď. U nás na všechno probíhá soutěž, takže se přihlásit můžete. Děkuju. Děkuju. Je tady další otázka, to bude částečně na pana místostarostu, nebo možná jenom. Týká se dostatečné kapacity škol a školek v okolí, protože samozřejmě to je něco, čeho se většinou obávají starousedlíci nebo nově přistěhovalí, kteří třeba čekají na to, kam umístí své dítě a podobně. A taky ještě správa těch veřejných prostor, které my jsme tady viděli na těch prezentacích, protože je pak na městské části a Praze, aby převzala ty veřejné prostranství, tak zdá nám, můžete toto komentovat. Kapacita a potom správa. Určitě děkuji za tyhle dotazy. První oblast toho školství, my jsme si nechali zpracovat už někdy před 6 lety první demografickou studii, následně se vlastně aktualizovala a je jasné, že Praha 12 tady v té vlastně oblasti u Vltavy, to znamená Staré Modřany, Komořany, tak potřebuje de facto 2 nové základní školy. Každá ta základní škola 3x2 tříd, což je 840 dětí, potřebujeme vlastně do Starých Modřan, do Komořan. Ta první základní škola by měla vzniknout v Komořanech. My jsme v minulém období dělali vlastně na to architektonickou soutěž, vysoutěžili jsme architekty. Já teď v tuhletu chvíli mám vlastně ve své gesci na starost výstavbu nové základní školy v Komořanech. Naším cílem je, aby de facto do 4 let, to znamená v roce 2026, ta škola se otevřela. Je to samozřejmě náš plán, cíl. Uvidíme, jestli se podaří, jestli se nám do toho nebude někdo odvolávat a tak dále, ale to je naše představa. Takže to je první a zároveň budeme rozšiřovat kapacity i ve Starých Modřanech, kde máme jasný plán i prostor, kde by k tomu mělo dojít. Mělo by k tomu dojít u základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, kde máme 1 volný prostor a zároveň tam máme další 2 pavilony, takové Tesco baráky řeknu, kde jsou de facto první stupně těch 2 základních škol, které tam jsou, k dolům a Tomáše Garrigua Masaryka, kde by následně měl vzniknout vlastně další prostor, tak aby ta kapacita byla dostačující. Takže bude to
vznikat postupně, nicméně postupně samozřejmě bude vznikat i ta výstavba, ať už u Modřanského cukrovaru, tak v rámci vlastně Komořan a dalších lokalit. U nás ty školy jsou velkou prioritou, chceme do toho investovat. Samozřejmě je to nějaký čas, to samozřejmě je jasné, ale pracujeme na tom. To byl první dotaz. A ten veřejný prostor, tak jako i u jiných projektů, tak i se Skanskou máme domluvu na tom, které vlastně z těch pozemků zůstanou ve vlastnictví těch SVček a ten další veřejný prostor, který bude přebírat městská část. Zároveň tam i pracovní skupina bude ještě stále diskutovat ten společný prostor, jak by měl vypadat, tak, aby to zapadalo do toho, co městská část využívá, tak, aby to byla schopná i platit, protože samozřejmě to, že převezmeme nějaký veřejný prostor, je vždycky strašně fajn, ale vždycky to znamená nějaké náklady a s tím se vlastně se vším počítá, tak, aby to bylo průchozí a ten prostor mohli využívat nejenom ty nově vlastně nastěhovaní, ale i současní obyvatelé v okolí. Děkuji mnohokrát. Já ještě doplním pana místostarostu, tady velice oceňuji přístup městské části, co se týká inovativních řešení, protože tak, jak už jsem zmínil při té předchozí prezentaci, tak my jsme tady vytvořili kompletně modrozelenou infrastrukturu. Není to úplně běžné, kdo se někdy setkal v dřívějších dobách s požadavky TSK, což správcovská organizace tohoto města by v podstatě všechno buď zaasfaltovala nebo zabetonovala, tak tady jsme šli přesně opačně, veškerou vodu buď retenujeme nebo vsakujeme a nebylo úplně jednoduché vlastně vysvětlit, že tohle je ten trend do budoucna. Městská část Praha 12 pochopila, v podstatě menší projekty už i realizovala na svém území dříve a domluvili jsme se vlastně, že tohle je ten správný směr a i městská část souhlasila s tím, že byť třeba některé prvky budou znamenat náklady zvýšené pro městskou část, tak je to správně. A prvky modrozelené infrastruktury si bude přebírat a bude se o ně starat. Děkuji mnohokrát. Zeptám se, zda je další dotaz. Tak, případně tady máme dotaz, který se týká pražských stavebních předpisů. Vyšla novela, která řeší parkovací minima, která se týkají tedy hlavně centra. Je tady dotaz, zda ta novela ovlivňuje nějakým způsobem i lokalitu Prahy 12, zda to už tento projekt nějakým způsobem ovlivnilo, zda už máte případnou úlevu, nebo zda tato lokalita už má nějakou úlevu, nebo si ji může dopřát. Já nepředpokládám, že má tato lokalita nějakou úlevu a musím říct, že my jako Praha 12 tak budeme schvalovat usnesení, že s tou novelou nesouhlasíme, protože nám to ubírá v některých místech ta parkovací místa. My jsme to hodně diskutovali, já třeba osobně určitě souhlasím s tím trendem, aby v případě bytových domů, které jsou, řekneme, sociálního charakteru, jsou případně pro, řeknu, maminky s dětmi, pro lidi, které opravdu si ten automobil velmi pravděpodobně nekoupí, tak aby tam ta možnost byla, ta parkovací místa, a měly by to být víceméně městské byty. A to jsme dali i do toho našeho návrhu, protože v takovémto případě určitě si nemáme problém, ale aby to bylo plošně pro vlastně veškeré to bydlení, tak s tím problém máme, protože u nás už dneska vlastně je nedostatek parkovacích míst, zejména na těch sídlištích a naopak bychom rádi to navýšili, takže tak. Tam míří můj dotaz, protože pokud tady, dejme tomu, v takovém projektu vznikají parkovací stání, která si k tomu člověk kupuje, zda v projektu vznikají i parkovací místa na povrchu, která potom může využít kdokoliv, které ale logicky potom vedou k většímu počtu automobilů v té lokalitě. Zda byste mohli zareagovat na toto. Zase v tom veřejném prostoru objevují ještě parkovací místa, která bude moct potom využívat kdokoliv, případně ten, kdo tam bydlí a bude mít třeba 2 auta. Tak zareaguju. Už od prvopočátku vzniku tohoto projektu vlastně Praha 12 deklarovala, že požaduje navýšení parkovacích míst oproti stávajícím předpisům, takže tohle my jsme akceptovali, přestože pro nás to jako pro investora není úplně jednoduché, že ty parkovací stání pod zemí jsou drahá jako na výstavbu, je to obrovský náklad navíc, ale udělali jsme 10 až 15%, záleží podle fáze, v které se nalézáme, 10 až 15% kapacity navíc a vznikají i návštěvnická parkovací místa na povrchu, ale tam musím říct, že jsme opravdu šli na počty minimální, protože po diskuzi s architekty nechceme mít čtvrť jako místo parkoviště nebo parkoviště místo veřejných prostranství, kde lidi spíš můžou navazovat kontakty nebo být, nechceme zastavit autama.
Takže jsme k tomu přistoupili takto. Než dám slovo Míše, ještě můžu se zeptat, jaký poměr je v těch nákladech, jaké procento nákladů, když si představíme 12podlažní budovu s odpovídajícími parkovacími kapacitami, kolik procent té částky, která je potřeba na tu výstavbu, padne na to vystavení několikapatrového podzemního parkoviště? No, já vám to řeknu jinak. Zhruba jedno parkovací stání vychází na 1 000 000 až 1 500 000 a my jsme schopni ho prodat za 400 000. Děkuju moc krát. Míšo, jestli můžeš reagovat. Já jsem chtěla reagovat vlastně ohledně toho dotazu na ty pražské stavební předpisy, tak vlastně jako ten projekt, jako každý projekt se vlastně dělí na ty soukromá parkovací stání a veřejná parkovací stání. Ta soukromá parkovací stání, která vlastně jsou umístěna v těch bytových objektech, tak ty víceméně si dimenzují a mají na starosti architekti a řídí se podle počtu bytů. A veřejná parkovací stání, ty vlastně můžeme umísťovat při ulici Komořanská, kde vlastně se počítá s tou tramvají. Po celou dobu to bylo dimenzované tak a bylo to vlastně podmínkou toho projektu, aby ta tramvaj tam byla a aby tam mohla být, aby ten projekt byl regulovaný. Ale současně vlastně tam vzniká nějaké veřejné místo, kde se umísťují i ta parkovací stání vlastně pro veřejnost, pro ty návštěvníky, kteří si chtějí vlastně užít tam toho nábřeží, jít se tam podívat, jít tam do toho kulturního centra. Ale současně jsme to vlastně počítali a plánovali tak, aby těch veřejných míst právě nebylo moc, aby vlastně jako nepřitahovali jenom vlastně jako lidi, kteří si tam stoupnou, zaparkujou a pak vlastně jedou tramvají do Prahy, že jo? Aby tam vlastně jako ty místa nebyly obsazený, aby vlastně byly pro ten život, pro to dění vlastně, který tam jako zrovna má být. A ta změna těch pražských stavebních předpisů vlastně jako počítá i s tím, že když do toho místa vstupuje ta veřejná doprava, jako že se tam navyšuje zase ta tramvaj, která bude ještě pokračující do těch Komořan, tak vlastně ta jakoby má za úkol tady ty místa, ty veřejná snižovat. Jo, takže z tohohle toho nějak vlastně vycházíme, jako dá se to ještě nějak jako regulovat, protože samozřejmě ten projekt jako postupuje, ještě se bude dělat ta realizace, ještě se bude dělat DSPčko, takže tyhle poměry vlastně jsou nějakým způsobem nastavený, ale můžou se ještě malinko usměrňovat. Můžu se ptát, co je DSPčko? Dokumentace ke stavebnímu povolení. Děkuji, aby jsme věděli. A já taky, mě to nenapadlo. Prosím, měli jsme tady ještě dotaz, jestli chcete doplnit to, co jste se ptal předtím, nebo nový dotaz, máte prostor. Ještě bych měl nejdřív jenom poznámku k tomu parkování. Ta lokalita ze své podstaty, pokud tam budou vybudovaná venkovní parkovací stání, tak rozhodně budou využívaný jako svým způsobem park and ride, protože ta situace těch lidí, kteří dojíždějí do města za prací, bude prostě taková, jaká je. Tam nikde na té lokalitě mezi Zbraslaví a Modřany žádný prostor k tomu, aby zaparkovali na nějakém odstavném parkovišti není. A věřím, že na těch venkovních parkovacích plochách nedojde k tak absurdní situaci, ke které došlo v projektu Modřanka v ulici Rodísova, kde investor vybudoval parkovací stání a zprivatizoval je pod nátlakem obyvatelům vedlejšího paneláku, který si tam nastavili zařízení, kterým blokují ty parkovací stání sami pro sebe. Takže věřím, že takhle absurdní situace to nebude. Nicméně to, co jsem se chtěl zeptat, směřovalo jinam. Mluvili jste o participaci. Mluvili jste o ní ale jenom v rovině, kde se veřejnost vyjadřuje k projektu a diskutuje o tom, co tam chtějí, nechtějí a nějakým výsledkem je kompromis, který předpokládám, že vyhovuje oběma stranám. Nicméně Praha před časem přišla s principem participace, který znamená jakousi kontribuci
příspěvek investora právě na rozvoj těch funkcí, které v té lokalitě nutně ty nové projekty vyvolají a které tam nejsou. A to jsou právě ty školy a podobně. Já chci položit tedy dotaz, jestli taková participace proběhla a na jaké účely budou prostředky využity. Děkuju, tak poprosím o odpověď. Já můžu zareagovat za nás, za investora. Tu kontribuční metodiku, kterou zmiňujete, tak ta vyšla v platnost nedávno. My jsme vlastníky příslušných pozemků od roku 2015, ale i přesto, že kontribuční metodika nebyla schválena v té době, tak my jako investor jsme se dohodli s městskou částí, na základě smlouvy jsme kontribuovali, právě ty příspěvky mají putovat na školství a dále tam máme ještě příspěvky právě formou vložení například pozemku pro loděnici. Děkuji, prosím. Já bych ještě doplnil, že Praha 12 byla vůbec jedna z prvních městských částí, která měla vlastní metodiku vlastně těch kontribucí z developery a i ta pražská se de facto dělala částečně na základě té naší a ta smlouva s tím předchozím developerem, kterou vlastně Skanska následně odkoupila vlastně, tak my už jsme měli smlouvu právě z toho roku 2010 o tom, že Neocity mělo platit nějaké peníze a to Skanska vlastně převzala a nad rámec toho, co bylo uzavřeno, tak ty kontribuce se ještě navýšily. Já ještě jenom možná doplním, že ta kontribuční metodika směřuje především vlastně ke změnám územního plánu. To znamená, v momentě, kdy probíhá změna územního plánu na základě požadavku majitele pozemku, tak potom se tam plně vlastně promítají ty kontribuce. Já můžu ještě doplnit, že na Praze 12 to bylo od začátku nejenom u změnu územního plánu. Tak já dám prostor ještě nějaký další dotaz. A případně tam mám jeden architektonicko-stavební, a ten se týká toho rebetonu, který jsme tady viděli. A my jsme to tady jednou zmiňovali v jedné přednášce a jsem rád, že to tady mám znovu. Bude rebeton použit i jinde než v subcentru? Budeme se s tím materiálem potkávat častěji a případně jak je na tom vlastně s těmi vlastnostmi toho, co od něj můžeme čekat? Je to plnohodnotná náhrada betonu, plnohodnotná náhrada jakéhokoliv jiného stavebního materiálu? Jaké má vlastnosti? Tak první část dotazu bude použit i jinde a už je použit jinde. Je to světový unikát. Použili jsme ho, v Modřanech jsme ho použili před 2 roky jako úplně první na světě, ale pouze pro parkourové hřiště. Tam jsme si vyzkoušeli v podstatě, že to funguje, betonárka, že to umí. Následně jsme to začali používat pro méně důležité stavební konstrukce a v současnosti už to používáme pro svislé nenosné prvky a druhá část toho dotazu byla jeho vlastnosti, tak jsou odzkoušený, certifikovaný a v podstatě se shodují, co se pevnosti týká, tak s tradičními betony do pevnosti 30 megapascal. Je tam trochu horší modul pružnosti, takže na stropy to zatím ještě nejde, ale jak už zmínil i pan architekt tady, tak běží teďka vývoj a výzkum tohoto materiálu, jak ho lze použít na exteriéry. Děkuju, prosím. Já ještě doplníme z hlediska architektonického v našem území. My s tím samozřejmě nepočítáme pohledově jenom v tom centru, v tom subcentru, jak zněla otázka, ale máme rozprostřený mírně i v ostatních objektech, v ostatních etapách, už i v Ačku a Bčku etapě, co se teď staví, tak z nich uvažujeme vytvořit vstupy, případně i parapety v interiéru, tak aby vlastně ti lidi, co tam žijou, měli jakýsi pojítko v tom celém území a uvědomovali si vlastně v čem bydlí, v čem žijí a že ten projekt je v tomhle způsobu něco dál, něčím jiný než běžný projekt. Takže jakási edukační forma toho rebetongu, nejenom jako kosmetický pohledový materiál, tak je propsaný v tom celém území. Děkuju a ještě, tak pokud není dotaz poslední, tak ještě tady jeden mám. Jenom bavili jsme se o těch dalších etapách, o tom, že už tam současní obyvatele té lokality chodí, znají, ale čeká je nějaká výstavba, čeká je hlučnost, prach a podobně, tak jenom jak bude ochráněno zdraví těch současných obyvatel a potom těch obyvatel těch prvních etap v průběhu té stavby, jak se taková věc řeší u těchto projektů dneska. Si pamatujeme, jak to vypadalo, když se stavili sídliště, když se lidi brodili blátem a na to už asi dneska nečekáme, tak jestli můžete okomentovat ten postup toho, jak ty etapy budou růst.
Tak co se etapizace týká, tak začínáme od severu k jihu a samozřejmě musíme plnit veškeré podmínky vydaných stavebních povolení a ostatních dalších povolení, které máme již k dispozici. A většinou s těmi problémy, kterými se při výstavbě setkáváme, je hluk a prach. Hluk je měřitelný, takže když přijde podnět, že hluku je moc, změříme. V případě, že zvýšené limity naměříme nebo si myslíme, že jsou, tak dokážeme upravit postup výstavby tak, aby ten hluk byl snížen. Máme na to i hlukové studie. Co se týká prachu, tam pomáhá důsledné kropení a u nás hodně to, že vlastně ty materiály nevozíme zvenčí, ale všechno řešíme na stavbě, kde naším sousedem vlastně hlavním je z jedné strany ulice Komořanská, která je silným emitentem hluku sama o sobě, a na druhé straně vlak. Takže tam nedochází až k přímým expozicím obytných budov v okolí. Děkuji, abych nevynechal ještě poslední dotaz, který přišel, tak zda projekt obsahuje i nějakou formu dostupného bydlení či nějakou jinou podobnou alternativu k normálnímu bytu na prodej, když to tak řeknu. Je tam něco podobného, případně týká se to i celé lokality v okolí celé městské části Praha 12, ať může případně pan místostarosta zareagovat, jak tu situaci řeší oni. Tak já myslím, že žavá otázka dneška, co to vůbec dostupné bydlení je. Tím, že prodáváme, tak částečně lze říct, že asi dostupné bydlení máme, když chápu, že pro mnoho přítomných to může budit úsměv na to, když se podívá na ceny, které inzeruje naše realitní kancelář, ale prodáváme byty, kupované jsou, a dokonce v předchozím projektu jsme se dohodli s městskou částí, že 2 byty jsme věnovali městské části Praha 12 právě pro tyto účely. Děkuji, pane místostarosto. Co se týká městské části Praha 12, tak my bohužel nepatříme mezi ty bohatší městské části, které by měly tu možnost si sami stavět vlastně své bydlení. Nicméně spolupracujeme na tom s hlavním městem Prahou. Máme na Modřanské ulici jeden dům, je to Modřanská 4, kde by měly vzniknout de facto sociální byty. Dále v budově staré radnice Prahy 12, kde teda v tuto chvíli jsou ubytováni uprchlíci z Ukrajiny, tak tam je společný projekt s pražskou developerskou, kde by měly vzniknout pražské byty, takže vytipováváme lokality, neprodáváme pozemky, a když máme tu možnost, tak budeme chtít stavět ty byty s městem, a myslím si, že je hodně důležité, a já bych o to hodně stál, aby se podařilo dotáhnout ten projekt družstevního bydlení, které by mohlo opravdu zlevnit ty byty v Praze pro Pražany. Bohužel se to zatím nepodařilo, tak to je moje velké přání, aby se tak stalo. To si přejeme všichni. Dobře, děkuji moc krát, poprosím vás o potlesk pro naše hosty. Tak to byla Praha zítra, Modřanský cukrovar, záznam najdete na našem YouTube a případně na našem webu, a na webu najdete taky program až do konce roku. Poslední akce letoška bude se věnovat počítačovým hrám, takže před Vánoci si trošku odlehčíme od architektury, urbanismu a města. Takže děkuji moc krát za to, že jste tady byli, a těším se zase příště.